toho mého způsobu destilace spočívá v tom, že já jsem v průběhu 30 let vyvinul vlastně postup, který umožňuje komunikaci s kolonou. To znamená, že sledují teploty ve vařáku a v hlavě kolony a podle toho tu destilaci řídím. Když to převážná část destilací, tak jak se dneska v palenicích dělá, probíhá tak, že se prostě topí pod kotlem a ve vhodnou chvíli, kterou určí lihoměr, se to prostě utne. Že jo? Tak to je jako takhle ne teda. Jo? To je proces, který nezajistí dostatečnou kvantitu, ale i kvalitu destilátu a hlavně teda není to rentabilní. Jo? Prostě jakmile se s tím zařízením trošku komunikuje, tak říká se mu, co se po něm chce, že jo? Tak to má jednoznačnou odezvu především v úspoře energií. A už to někdo ten váš systém už je využíván někde, nebo už se to... No, zatím příliš ne, teda je ten pravda, že já jsem získal spoustu cen, že jo, v roce 2006 jsem třeba získal 4 poháry u Rudolfa Jelínka z 8 možných, které se nabízely. V letošním roce jsem třeba vyhrál ze Slivovicí z východních Čech, což na Moravě je zcela ojedinělý případ, což ještě nikomu nepodařilo, že jo. Ale to jsou jenom náhody, že jo. Podstatné je to, že mi třeba v letošním roce bylo uděleno 18 diplomů za destiláty. No, tak to je jako, to už asi náhoda není, že jo. Ale jako podstata toho výzkumu spočívá v tom, jak ten destilát vyrobit kvalitní a rentabilní. To znamená, aby ta úspora těch energií se prostě mohla pak v té ceně odrazit.